Radnice ve Velkém Meziříčí se loni v prosinci zapojila do výzvy Národní sportovní agentury o dotaci až 50 milionů korun, kterou chtěla využít k rekonstrukci svého zimního stadionu. Jen do příprav investovala desítky milionů korun. Jenže agentura původní výzvu nahradila jinou a kvůli změně podmínek teď město na peníze nedosáhne. 115. výročí vzniku svého klubu chtěli hokejisté ve Velkém Meziříčí oslavit už na novém stadionu. Beton pod ledem toho současného praská a kvůli starým kompresorům mají správci problém plochu vůbec uchladit. Trápí nás velmi často při teplejším počasí výpadky toho systému. Mantinely máme vlastně z 80. let, ještě pohádce Dukla Jihlava, takže už taky nesplní vlastně ty dnešní nebo stávající potřeby. Město si nechalo vypracovat dokumentaci, jak má nový stadion vypadat, a na rekonstrukci už dostalo i stavební povolení. Počítalo s příspěvkem od Národní sportovní agentury. Kvůli změně v dotačních pravidlech už na něj ale nemá nárok. Města mohou žádat, akorát si musí uzavřít s kluby dlouholetou smlouvu o užívání. To je jediné kritérium, které my vlastně chceme a vyžadujeme po municipalitách. Pro některá města rána pod pás. Například radnice ve Velkém Meziříčí tady koupila i přilehlou hospodu, aby podle původního plánu na dotaci dosáhla. Jenže dobře rozjetý útok jim agentura překazila a souboj tak musí svádět znovu. Velmi nás mrzí, že ty podmínky té nové výzvy nás vlastně z toho vyčleňují.